Možná jsi měl starou pračku a ona neprala. Musel si točit klikou. Byla to vždycky akce na půl dne, aby si vypral prádlo. Ale pak si skoupil novou pračku a tam to jde všecko dobře. Zkrátka je to napojené do zásuvky a jde to samo. Haleluja. A víš, se potřeba zapomenout tu starou pračku, kde jsi to točil tou klikou a držet si vědomí toho, že máš novou pračku, která už není závislá na tvý síle, ale která je závislá na síle zvenku. A to je tvůj život. Ty nejsi závislý na své síle, ale na pomazání Ducha Svatého. A to je něco, co ti je, haleluja, doplňováno a dáváno takovým způsobem, že ty přetékáš. Haleluja. Víš, co to znamená život milosti? To znamená život, který už nerveš svojí vlastní silou, točíš tu pračku, ale ty jsi napojen na nebe, ty si nasáváš z nebe tu nádhernou, nebeskou, úžasnou sílu, kterou Bůh pro tebe má. Haleluja. Pomazání láme každého. Víš, co to je jeho? To je slabost. A Bible říká, že ty nejsi člověk slabosti, ty jsi člověk Boží a Bůh není Bůh slabosti. Bůh je Bůh síly a lásky. A haleluja. Řešení pro každou situaci. Sláva Ježíši. A ty se nasáváš z Boha. Když mě nebaví nasávat z žumpy a pít to. Kdo si rád dá sklenku vody z žumpy? Nikdo. Myslím si, že by jsme museli být světáci a muselo by jít po osázku, aby jsme toho vypili. A ten svět je žumpa, on má lži, který dávají starosti a strachy do lidských životů. Víš, to, co je nezávislé na Bohu, jakákoliv informace nezávislá na Bohu, jakákoliv informace počítající jenom s lidskou sílou, to je žumpa. To zkrátka je nechutný. To ti může dát i nemoc, to můžeš chytnout i nějakou třeba průjem. Haleluja. Haleluja, to ti dá běhavku. Ale my jsme napojeni na úžasného, čistého Boha. On ti dává sílu, on ti dává zmocnění, on ti dává inspiraci, on tě úplně nese, haleluja. To je tvůj Bůh. Ty nejsi člověk, který by to musel zvládnout. Ty jsi nesené Boží dítě, Boží láskou, Božím pomazáním, haleluja. Ty nejsi sám na věci, Bůh je s tebou a on je ten silnější. Nedávno jsem něco říkal v Praze a dal jsem takový dobrý příklad. Možná jsem mu říkal i tady. Když tak, kdybych to tady říkal, tak mě to nechte říct celý, protože já to potřebuji slyšet. Jestli ty ne, tak já jo. Nestalo se to, je to vymyšlený. Já často používám různý podobenství. A tohle je podobenství o mravenci a o slonovi. Ale to není obyčejný slon, to je slon indický. To je totiž největší slon. Je větší než africký. Má menší uši, ale má větší tělo. Ale má velkou sílu. Je to slon africký, teda indický, a to je pořádný slon. A když pojedeš za pastorem Milošem a Marcelkou na návštěvu, tak se s ním možná potkáš. Protože budeš v Indii a v Indii je ten slon, protože to je slon indický. Takže příběh, vymyšlený příběh, je to zkazka, haleluja, o slonovi a mravencovi. A možná těch příběhů je víc, ale tento příběh ti pomůže, aby si viděl realitu. Takže jsou dva kámoši, jeden se jmenuje slon indický Bohouš a druhý se jmenuje mraven český Lojza. A my se setkají na nějakém mezinárodním sympóziu zvířat a tam si padnou do oka. Ne, že by ten mravenec padl do oka tomu slonovi, ale zkrátka nějak si, haleluja, začnou povídat a baví je to. A tak začnou spolupracovat, tak si nechají vyrobit takové úžasné, úplně první na světě existující jeho. A oni začnou spolupracovat v tom, že jsou svázáni tím jhem a začnou pracovat v lese a začnou tahat hrozně těžké klády. A jak to tak dělají, tak tomu mravencovi strašně začne zrůstat sebevědomí. On totiž začne dělat věci, které předtím nemohl. On předtím hodil na rameno tu jehličku z smrčku a prohybal se, ale dal to. A teď tahá celé ty stromy. A tak si povyroste a říká si, to jsem pašák, to je paráda.
To je skvělý. To je teda úplně jiný druh života, že takhle žiju. A jak se vybičuje a jak mu to stoupne do hlavy, víš, co ti řeknu, Boží milosrdenství nikdy nemůže nikomu stoupnout do hlavy, ono totiž počítá na prvním místě s Boží sílou. A ten mravenec byl ještě malinko tělesný, to se člověku nemůže stát, mravencovi ano. Dík mravenci lenochu. Mravenci jsou pracovitý národ, ale seduj. Ten mravenec spichne, protože on vidí ty výsledky. On vidí ty klády, on vidí ten katr, on vidí ty prkna, on vidí ty stavby, které se dějí po tom, co začal spolupracovat se Solem Indickým a začali tahat dřevo z lesa. A on se rozhodne, že už nebude makat na toho slona, protože to je trapný, musí se dělit o vejplatu. On začne makat, ale na tom, aby se od toho slona odpojil, aby všechny prachy byly jeho. A tak se rozhodne a řekne, slone indický bohouši, těšilo mě, že jsme spolu spolupracovali, ale teď si zakládám svoji vlastní firmu. Firma stahávání dřeva z lesa. SRO Lojza, mravenec. A tak zkrátka on se oddělí od svého společníka slona. První den v práci. Zisk nula. Druhý den v práci. Zisk nula. Po 5 letech si dá těžko horko dokupy malé mraveniště. A zjistí, že ten veškerý úspěch v jeho životě byl v síle toho slona, indického bohouše. Že on k němu byl jenom přivázaný a on úplně nepatrnou silou přispíval k tomu jejich úspěchu. Pak se k bohoušovi vrátí a bohouš je skvělej, velký. On je úplně milosrdný bohouš. Slon indický. On ve nespoň říká, bohouši, zprotivil jsem se ti asi, viď? Myslel jsem si, že bez tebe to zvládnu. Asi nejsem hoden nazývat se tvým novým společníkem. Bohouš, pojď, Lojzíku, tak to zase spolu rozjedeme. Haleluja, ať se máš dobře. A to je situace člověka. Lidi jsou namachrovaní. Ale to všechno, co mají lidi dobrého ve svém životě, je díky Bohu. A lidi se oddělují od Boha. A pak zjišťují, mně to moc nefunguje, mně to vůbec nefunguje. A udělají si nějaké malé hnízdečko, mraveniště a živořej. Protože oni se oddělili od té Boží lásky, od té Boží síly. Oni si to chtěli žít po svým. Ale to nefunguje. Pro nikoho. Protože Bůh je ta síla. Bůh je ta láska. Bůh je ta milost. Bůh je to zjevení. Bůh je to, co ti dalo chuť žít. To, co ti dalo ve tvém životě úspěch a průlom, to je Bůh. A jestliže lidi se oddělejí od Boha, tak zkrátka jsou slaboučky. A jestliže se připojí k Bohu, tak oni mají k dispozici Boží sílu. A oni se divějí, co Bůh v jejich a skrze jejich životy dokáže. Ale poslouchej, Lojza, mravenec, po tom, co se vrátil k Bohu a co zažil to, co žil bez Boha a to, co žil s Bohem, tak on už dobře věděl, že ta síla, ten úspěch, ta schopnost je v tom Bohoušovi, indickém silákovi. Haleluja. A poslouchej, to je naše situace. Ty jsi bez Boha slaboučkej. Možná neuneseš ani jehličku. Haleluja. Ale s Bohem jsi naprosto vítěznej silák, který je s Bohem spojen tím jhem, které se jmenuje Boží láska. A to je dokonalé pouto. To je něco, co nikdo nemůže přerušit. To je něco, co tě, haleluja, spojilo s Bohem a co dokonce ani netlačí
Totiž to je jeho vyslané božím milosrdenstvím, boží dobrotou. To není kláda jako ve vězení. Lidé někdy svoje křesťanství žijou, jako kdyby byli v kládě a nadávají na Boha a na všechno možný. A jsou křesťani. Ale haleluja, to jeho, které Ježíš nám dal, skrze které nás spojil se stvořitelem nebe i země, ono netlačí, ono je vysláno. Haleluja, tou nejjemnější existující nejjemnější existující věci, a to je boží láska, boží milosrdenství, boží přijetí, boží doplnění tvého života. Haleluja. A my jsme tito lidé. My už nežijeme sami ze své síly malinké. My žijeme z boží síly ohromné, nekonečné a nádherné, ne proto, aby jsme se tím vytahovali, ale proto, aby jsme mohli žít. Haleluja! Člověk nemůže žít bez Boha. Člověk nemůže žít bez jeho dobroty a lásky. Člověk nemůže žít bez boží bezpodmínečné lásky. Bez toho jenom živoří, protože on dře, maká a k ničemu to není. Ale jak se člověk připojí k Bohu, je s ním jeden duch a oni už jdou spolu. Haleluja. A Bůh je šťastný, když si lidé si od něj vemou jeho schopnost, jeho sílu, jeho pomazání. Haleluja. Víš, pomazání láme každého. Někdy se lidi říkají, to pomazání, to zlomí všechno, co se mi líbilo a nechá mi to jenom to, co se mi nelíbí. Ne. To pomazání láme všechno, co tě omezilo ve tvém životě v dobrém. A zničí všechno, co ti chtělo nadiktovat do tvého života něco zlého. To pomazání, to láme každého. Kromě toho jeho, skrze které jsi spojen s Bohem. Lidé jsou někdy spojeni se svou minulostí, protože tam měli špatné zkušenosti. A oni selhali. A to jeho je drží při zemi. A Bůh jim něco řekne. Oni, ne, tohle to já nezvládnu, proto nejsem hodný. A to jeho je drží při zemi. Protože lidé měli špatné zkušenosti. A pak přijde pomazání Ducha Svatého. Ono tě to úplně zaplaví. Ono tě to způsobí, že ty najednou vyskočíš a řekneš ha, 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 wow, wow. A vidíš, že ty jsi úplně někdo jiný, než jsi se cítil, než jsi se vnímal, než jsi se viděl. Bible říká, že se máš dívat do dokonalého zákona svobody, to je boží slovo. Tam vidíš svoji skutečnou tvář. A najednou rupne to jeho. A ty najednou řekneš, Bože, já jsem schopen tě znát, já jsem schopen tě následovat a já si jdu užívat přesně to, co ty jsi mi řekl, bez ohledu na to, že jsem to 500krát zkazil. A ruplo jeho. A najednou ty jsi osvobozený a ty víš, že můžeš s Bohem všechno. A ty to uděláš. Poslouchej ty boží věci, které Bůh pro tebe má. To není spojeno s ohromným sebezapřením. To není jenom pro lidi, kteří jsou opravdu ty, haleluja, lidi se silnou vůlí, kteří zkrátka to dotáhnou do konce. Já jsem přestal kouřit svojí vůlí. Já jsem měl tak silno, že jednoho jsem se rozhodl a už jsem nekouřil, protože já mám strašně silnou vůli. Já svoji rodinu držím silnou vůlí. Všichni tam jsou a poslouchají. Ale než si jdou lehnout, tak stojí v pozoru postele a říkají rozkaz učiněn, pane, otče, dovolte mi lehnout si. Ne, ještě musíš umýt okna. Haleluja, tak to absolutně neexistuje a nefunguje. Poslouchej, co všechno v mém životě se změnilo od toho momentu, kdy jsem se znovu narodil, tak to se stalo boží milostí. A já vůbec nemůžu říct, já jsem se změnil, protože já jsem se nezměnil. Já jsem už teď takovej duchovní. To je moje zásluha, protože jsem si už 3x čet Bibli. A taky jsem poslouchal do kázání, takže já jsem dobrý. Mě změnil Bůh. A jak už jsem tady říkal před nějakou dobou, víš co, v božím království není prostor pro pýchu, protože jestli ty jsi opravdu výborný v nějaké oblasti a ty jsi tomu věnoval hodně času, takže jsi se stal expertem, tak já ti řeknu jednu věc, Bůh dává chtění i skutečné činění, takže zase
nic nezbylo pro tvoji zásluhu, pro tvoji píchu. Bůh ti dal totiž i to chtění, aby si pronikl do hloubky nějaké problematiky. Haleluja. Žádný prostor pro lidskou píchu. Sláva Bohu. A to je právě místo, kde ty nikdy nepadneš. Protože pícha předchází pád, tady si člověk přivlastní něco, co on sám neudělal, co udělal Boží milost, tak ten člověk, ale je tak svobodný, šťastný a ví, že to všechno udělal Bůh, sláva Ježíši. A to je svoboda, o které mluvil Ježíš. Jestliže vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. No jo, ale já přece něco dělám, no jasný, ty to děláš, ale Bohu patří sláva. Protože žádný člověk nedokáže zpracovat slávu. Víš, co se stane, když ty si vemeš slávu? To se stalo v životě krále Davida. On byl člověk vydaný Bohu a v jednom okamžiku svého života on si sednul a začal sčítat všechno, čeho dosáhl. Tak to je paráda. Takže tohle jsme zvládli, tuhle bitvu jsme vyhráli, tak si tam takhle sednul. A začal si nasávat slávu, která patří Bohu. Protože víš, co se stalo, haleluja, co se stalo skrze život Davida, to všechno se stalo skrze Boží milost. Každé vítězství je od Boha, každý průlom je od Boha. Víš co, Goliáš padl, ne kvůli Davidově síle, ale kvůli pomazání, které odstranilo z cesty překážku. Haleluja. A člověk, žádný člověk, on nebyl stvořen, aby si přivlastňoval slávu, zásluhy. Víš, my jsme nádoby pro slávu, ale ne proto, aby jsme si přivlastňovali zásluhy, ale proto, aby jsme byli svobodní, protože Boží sláva způsobuje, že ty máš zjevení Boha ve svém životě a dochází ti to, že ty můžeš s touto úžasnou, nádhernou osobou mít osobní vztah a v té slávě ty vidíš realitu, ale ta není proto, aby ty jsi si ji přivlastnil a pak jsi zhrál na machra. Pak jsi machroval okolo sebe, já jsem ten dobrý. Ne, nejsi. Vítej v Božím království, nejsi. Víš, ne, vítej na zemi, tam tě nikdy nebudu vítat, protože ty nejsi ze země. Ty jsi, haleluja, člověk, který je posazen vysoce nad všemi okolnostmi, nad všemi knížatství a mocnostmi a tobě se nemůže nic stát, protože kdo je v Kristu, je nové stvoření a ty staré způsoby, ty staré věci jsou pryč. Ty jsi teď Boží dítě, které je závislé na Bohu a který sedí vysoce nad. No to je, pan pastore, hodně velká teorie, není, to je praxe, to je realita. A když ty se tak vidíš, tak zjišťuješ, že ve tvém životě je, haleluja, nasazený Bůh se svými anděli a ty věci, které tě chtěli zničit, zkrátka neudělaj to, co chtěli udělat. Nemůžou. Protože ten zlostník se tě nemůže ani dotknout. Možná už na tebe jede tank a vypadá to, že tě přejede a rozrtí, že s tebou bude placka plakát. Haleluja, ale víš, co se vždycky stane? V poslední chvíli se otočí a jede jinam. Protože on nemůže. Protože ty máš štít víry. Haleluja, ďábel se tě nemůže ani dotknout, ale mě se jednou dotknul. Zabilo tě to? Nezabilo, no vidíš. Takže se tě nedotknul. Protože on je vrah. A vrah se dotýká, aby zabil. On možná přišel hodně blízko. Možná si cítil jeho dech. Možná to bylo nebezpečný. Ale on narazil na štít víry. Štít je hodně blízko tělu toho bojovníka. Víš, štít to je zařízení, které tě chrání od šípů tvého nepřítele. A ty někdy můžeš, už se někdo měl štít v ruce, já jo, malej, když jsem byl, tak takový sumělý hmoty, měl jsem k tomu i meč možná, nebo to měli naše děti, já už se nespomínám, ale zkrátka ten štít, ty lidi mají hodně blízko a oni slyší a cítí, jak to naráží ty šípy. Říkáš si, paráda, díky Bohu, sál, to je síla, haleluja, nic mi neuškodí, ten štít to v pohodě vykrývá a oni mají takový úplně blízký zkušenosti s těma šípama. Jenomže víš co, ty jsi člověk za štítem, ne před štítem. Kdybys byl před štítem, tak bys byl štít štítu a to bych ti nezáviděl tvůj život, haleluja. Ale ty jsi za štítem. Víš, co to znamená, že jsi za štítem, ty jsi zaštítěnej, haleluja, a za tím štítem je bezpečí, tam je zkrátka pohoda, haleluja. Okolo je vřava vojenská, teď tam ty meče a luky a kopí a ty si tam normálně za tím štítem mícháš
Presíčko, popíš si, občas se podíváš na šivu, než aby si nepřišel o oko, haleluja, nebo o hlavu, kdyby třeba letěl nějaký větší předmět. A zkrátka si tam bezpečí, si zaštítěn vírou, haleluja. Boží přízní, co vypiješ a řekneš třeba díky Bože za to kafíčko, bylo dobrý, dobře se urodilo, haleluja, a dobře se urodilo kávový zrn. A to je tvoje postavení. A já ti něco řeknu, to nejsou pohádky, to je realita. Totiž to říká Bible. Štít víry uhasí některé ohnivé šípy toho nešlechetníka ďábla. Ale některé jsou ty co jsou vlastně šípy poslední doby 21. století, tak to ten štít nezvládne, protože on byl koncipován na zbraně druhého století po Kristu. Takže on snese ty přirozené šípy ohnivé, ale ten pancer Faust, nebo tu řízenou střelu země, to už ten štít nezvládne. Naprostej nesmysl, ten štít víry zkrátka zvládne i atomovou bombu. Ten zvládne atomovou hlavici, ten zvládne všechno, protože on je naprosto nejsilnější a největší jistotou pro člověka, kterou člověk má, štít víry, který uhasí každý ohnivý šíp toho nešlechetníka ďábla. A to je jedno, jestli to je atomová bomba, anebo jestli to je šíp, který si udělal ty míček do flusačky. Šipku. To je naše jistota v Bohu. A my jsme schovaní a zaštítení štítem víry a naší zodpovědností je nevylejzat před štít. To znamená nepočítat se svojí vlastní silou. Jestli člověk, haleluja, se ochočí a začne si myslet, že to zvládne sám, tak řekne, je to pohodané, tady normálně pohodička, louka, kytičky, motýlci, tak vlezeš před štít a hned jí dostaneš. I když tam jsou motýlci, protože motýlek je převlečený agent, pozor. Haleluja. Víš, já jsem se rozhodl, že budu žít za štítem, protože tam je bezpečí a já si chci užívat život v pokoji. A za štítem je pokoj, ale před štítem tam je válečná vřava. Já nehodlám žít ze svý vlastní síly. Já nehodlám počítat se svými silami, se svými, haleluja, věcmi. Já počítám s božími věcmi a s tím, co Bůh mi říká. Já absolutně nevystrkuju hlavu spoza štítu. Já tam jsem schovaný a ne jako nějaký strašpitel, ale jenom z jediného důvodu. Bůh mě to řekl. Ať mám ten štít nastavený. Ať jsem za ním. Haleluja. To je dobrý. Bejt za štítem. Bejt zaštítěnej boží milostí. Haleluja. Ježíš řekl, mně nikdo nemůže vzít život. Já ho dávám sám. Tobě nikdo nemůže vzít život. Buď ho dáš, anebo si ho necháš. Teď je to taková známá věc, rád ji používám, že to lidi osvobodí. Pro lidi ve světě, který neznají Boha, je úplně nejhorší, když je zabijou. Oni se toho bojí, že aby je nezabili a pro nás je to zisk. Takže to nejhorší pro ty lidi je smrt, pro nás je to nejlepší, ale jsme na zemi, aby se mohli kázat evangeliu a viděli, jak děti nám vyrostou, pak se podívat na fotky, jak byli malí, teď jsou velký, haleluja, sláva Bohu, je to paráda žít na zemi, je to strašně baví, je to super vidět, jak lidi rostou a jak jsou stále šťastnější a podobnější Ježíšovi, je to fakt zábava, ale ve srovnání s nebem je to opravdu totální šedá nuda. Každý, kdo byl v nebi, tak se vracel a nemohl si zvyknout na ty vyblitý barvy a na ty různé akce mezi lidma a na to, jak se na ně lidi koukají, protože oni si hrozně rychle zvykli na ten přívětivý, vlídný, nádherný, úžasný pohled Ježíše, který proti ním nešel, který šel pro ně, haleluja, a přišel si pro nás na zem a to se hodně rychle naučíš, to lepší se zvyká lépe. Jestli si jezdil každý den do práce na kole a bylo to do kopce, a pracoval si ve 4000 nadmořské výšce v nějaké observatoři nebo já nevím, nějaké stanici pro výzkum počasí a ty si každý den šlapal to převýšení 2 kilometry, než jsi se dostal do práce, stával si ve 3, na kolo si nasedal ve 3:05 a v práci si byl v 6, haleluja, úplně vyšťavenej, tak potom, když ti dají služební motocykl anebo automobil nebo rolbu, tak haleluja, ty si to užíváš, stáváš pěkně za 5:06, haleluja, nakopneš mašinu a ona tě tam vyveze. A na to se hodně dobře zvyká. Pak ti šéf řekne, hele, nechtěl by si se vrátit k svému původnímu způsobu dopravy do práce. Ne!
A to je náš život. Bůh nám dal spasení, Bůh nám dal milost a ono nás to všude vyveze. Haleluja. Ty jsi se vyvez nahoru v Kristu Ježíši, do těch vysokých míst, kde sedíš spolu s Ježíšem po pravici Otce sám, ne? Tam tě vzala milost. Tam tě vzalo nové narození. A to je život, který Bůh nám dal. A je, jediná věc je počítat s Bohem, věřit Bohu a nenechat ten starý způsob myšlení makat ve svém životě. Jestli, haleluja, ty začneš přemýšlet o tom, co ti Bůh řekl, jako o velké těžkosti, jako o něčem, co nezvládneš, tak zkrátka do toho chceš jít sám. A jestli ty, co ti Bůh řekne, uvidíš a začneš jásat, tak vlastně ty jsi správně, protože ty víš, že sám samozřejmě to nejsi schopen dělat, ale s Bohem, haleluja, to bude paráda a Bůh zase dostane víc slávy. Haleluja, že on tě doplní, on tě zaopatří, on udělá všechno, co bude potřeba. Jenom je podstatné to, aby ty si dělal to, co ti řekl Bůh, a ne to, co jsi vymyslel sám. Haleluja. A víš, co je paráda, že tvůj život potenciálně v momentě, kdy jsi přijal Ježíše, ztratil rozměr dřiny a žádného výsledku. Se síla, že ty vstupuješ do těch věcí, které Bůh pro tebe připravil a ty si to tam užíváš, protože tam počítáš s Boží přítomností a s Boží pomocí. Víš, já dělám spousty věcí, někdy praktické věci. Někdy musím třeba, já nevím, se umejt. A teď sleduj, já jsem tak požehnaný tím, že Bůh mi dal moudrost, že se třeba nemeju drátěným kartáčem, já bych byl pořád od krve. A Bůh mi řekl, vem si žínku. A já jsem mu tak vděčnej. Haleluja. A Bůh je absolutně dokonalý v tom, že on tě inspiruje pro všechno, co ty potřebuješ vyřešit ve svém životě. Haleluja. To je síla. Bůh je láska, Bůh je skvělej. Bůh je nádherný vůči každému člověku, který o to stojí. A Bůh nás doplňuje ve všem. A teď poslouchej. Život člověka není tak velký, jak člověk přemýšlí o své velikosti. Já jsem někdo výjimečný, já jsem někdo, bez koho by se svět neobešel. Já jsem někdo. Říkejte mi, pan někdo, pastor Tomáš Hrubý. Kdybych toto vyslovil, prosím tě, profackuj mě, abych se probral. Protože absolutně nefunguje to, že člověk přichází jako pan někdo. Víš, to je jenom otázka času, kdy ten pan někdo bude pan nikdo. A my si nemusíme nikdy hrát na pana někoho, ale můžeme si hrát s okolnostmi jako kočka s myší. Abych to dokončil, tu myšlenku. Čím větší ty máš zjevení velikosti Boha, tak tím ty žiješ mocnější, efektivnější život, který tě totálně baví. Víš, co je legitimní, aby tě bavilo žít? Nebudu dávat otázku, koho baví žít, protože mě to nezajímá. Mě to nezajímá, jestli tě baví žít. Mě to je jedno. Protože mě zajímá, jestli mě baví žít. A kdyby mě nebavilo žít, tak víš, co bych udělal? Přicupital bych k Bohu a řekl bych mu, táto, tak co? On. Vrať se zpátky. Vrať se zpátky do mé přítomnosti. Vrať se zpátky do počítání se mnou. Vrať se zpátky na místo, kde, haleluja, ty si nasáváš moji přítomnost. Kdy já tě občerstvuju, kdy tě obnovuju, kdy, haleluja, ty jsi úplně nasát k mé nekonečné inspiraci, kterou mám pro tvůj život a kterou mám skrze tvůj život. Haleluja. Jestli člověka baví žít, to absolutně není spojený s tvým služebním úspěchem. Jestli Honza uhasí ohně, které nikdo neuhasil, jestli Honza se stane profesionálem v hašení sopek a bude na to mít svoji technologii, tak za prvý tu inspiraci mu dal Bůh
A za druhý, jemu to nepřinese štěstí, protože jsou různí lidé, kteří jsou úspěšní ve svém oboru. Můžou to být nejlepší klavíristi, nejlepší fotbalisti, nejlepší rugbyoví hráči, nejlepší hráčky amerického fotbalu. Můžou to být evropský nebo světový špičky. Ale to nikdy ještě nikomu nepřineslo štěstí. Spousty špičkových vědců, umělců, sportovců skončili v depresi ve svém stáří a zemřeli jako naprosto zapomenutí lidé. Úspěch nepřináší nikdy štěstí. Je to příjemný, když se ti to povede. Zvlášť po tom, co se ti to předtím stokrát nepovedlo. Ale z toho se nedá žít. Nedá. Ty žiješ z přijetí Boha. Ty žiješ z toho, že Bůh tě přijal. Ahoj, čau, měj se. Čau, čau, ahoj, ahoj. Ty žiješ z toho, že Bůh tě přijal takový, jaký jsi byl. A že on ti ukázal, že to, že ty žiješ z něj a pro něj, tak to ti přineslo naprostý štěstí a to ti přineslo uspokojení, které z tebe přetéká. Líbí se ti, už jsi někdo nikdy viděl miminko, třeba Péťa, viděl jsi někdy mimino, který se najedlo a pak odpadlo, najedený. Neodpadlo jako od Boha, ale odpadlo od zdroje papání a bylo úplně spokojený a bylo, vypadalo to, jako by bylo opilý. Bylo takový blažený a přivídalo očka, protože už se mu chtělo spinkat a vůbec se o nic se nestaralo. Víš, najedené dítě, to je naprosto bezstarostné. Ono kouká a ty se na něj díváš, tak vidíš takovou vtělesněnou blaženost. Haleluja. A když tebe někdo vidí, zrovna co si nasál z Boha mlíko a dal si si nějaký masíčko, haleluja, Božího slova, které ti ukázalo o tom, že jsi vítěz, že jsi triumfátor, že ďábel je poražený a že ty, haleluja, jsi přemožitel v Kristu Ježíši, tak mi na tebe koukají a vidějí blaženého člověka. Vidějí člověka, který je úplně vychechtaný. Víš proč? Protože ty jsi uspokojen nadmíru Boží přítomností. Ty jsi tak pokojný, tak skvělý, protože jsi člověk, který žije za štítem a který je připojen k Bohu a žije z Boha. Co to znamená zbožný život? To neznamená, že pouze nekradeš, to je samozřejmě, že nekradeš. To znamená, že ty jsi naprosto uspokojený a z tebe ta spokojenost přetéká. Haleluja. Ale ty nejsi spokojený nebo spokojen s okolnostmi, ty jsi spokojen s Bohem. Haleluja. Máš pokoj s Bohem. Pokoj s Bohem. Spokojen s Bohem. Máte společný pokoj. Haleluja. Jestli jsi spokojen s manželkou, tak máte společný pokoj a ty nic nevyčítáš. Ty říkáš, že jsi moje láska, ty jsi tak skvělá. Jestli je manželka spokojená s manželem, tak mu říká, ty prdělo, ty jsi skvělej. Ty můj kluku, ty můj prdíku. A je to paráda, tam se dobře žije. Jestliže manželka je nespokojená, tak chce po manželovi, aby jí nosil víc peněz a manžel chodí do třech prací a pak už se jí ztrácí před očima, protože je jako jak tyčka. Haleluja. Je vidět, že Robert nemá tři práce. Má jdu dobrou, haleluja, jdu dobrou. To je síla, ne? Haleluja. Haleluja. Haleluja, já mám taky dobrou práci. Co? Ale jestli to bylo špatné, tak to prosím tě vystřihněte z toho kázání. Haleluja. Ale jestliže manžel je spokojený s manželkou, víte co? Oni spolu mají pokoj. On zkrátka nic nevyčítá. On jí povzbuzuje a říká jí, to je síla, že jsi moje žena. A ona, když je spokojená s manželem, tak ona říká, to je síla, že jsi můj manžel. Haleluja. A víš, jak se to projevuje? Projevuje se to tak, mimo jiné, že na sebe moc neřvou. Že řvou spolu jenom třeba, když, já nevím, něco společně vyhrajou rugby. Já to úplně vidím živě, jak u Klimtu tam Káťa sedí, teď tam sedí Robík Robert a teď
Nový Zéland vyhrává, ne? A tam... A my si... A to je Káťa. Jona. Haleluja. A víš, co je síla, že my máme pokoj s Bohem. Víš, co je extrémně nezničitelný v mém životě, že já jsem naprosto spokojený s Bohem. Když někdo řekne, ale tvůj Bůh, tohle to je trošku tam špatně. Já mu řeknu, není, já jsem si naprosto spokojený. Naprosto vysmátej a spokojený se svým Bohem. Úplně. Já vůbec nepotřebuji, aby se změnil. Za prvý, on je jaký je, za druhý, on je stejný včera dnes i na věky, za třetí je dokonalý, haleluja, tak tam není potřeba nic změnit. A já jsem úplně spokojený se svým Bohem. Někdo přijde a řekne, hele, nechceš si přečíst Koránek, že by Koránek, že by třeba si vyměnil svého Boha za Aláška a si říkal, já nechci ďábla vůbec, mě stačí můj milující otec, já ne, vůbec nechci měnit Boha. Myslíš, že máš úplně super auto, nablejskaný, funkční a někdo za tebou přijde a řekne, že nechceš to vyměnit za tadyhle toho Velorexa, z kterého už zbylo jenom ta konstrukce vorezla a už to nemá ani motor, takže to musíš tlačit a už to nemá ani kola, takže to je kluzný dopravní prostředek, haleluja. V zimě se s tím jezdí malinko lépe než v létě, když vosolej, tak jedeš jak v létě, sláva Bohu, haleluja, nechceš to vyměnit, ty řekneš, já nechci, já totiž nemám čas to tlačit celý život po silnici, tohle Velorexa bez koleček. A to je to samé, jak kdyby ti někdo nabízel nějakého jiného boha, protože to všecko je ještě horší než Velorex bez koleček. Ty všichni ostatní bohové s malým B, ty máš boha s velkým B, to je tvůj milující otec a to jede s ním. Haleluja. A já jsem naprosto spokojený s Bohem. Úplně spokojený. Máme pohodu spolu. Nic proti němu nemůžu říct. I kdyby jsi mě mučil, tak já řeknu, tak co se týče Boha, ten je úplně špičkovej, no ty mě trošku tady trápíš, trošku mě točíš ruku takhle dozadu, abych řekl něco, co nechci říct, ale já, co se týče Boha, já jsem si naprosto spokojený. Haleluja. A teď ti řeknu další věc. A to schválně, jestli se vám to bude líbit, jo. Bůh je naprosto spokojený s tebou. Haleluja, haleluja, Bůh je naprosto spokojený s tebou. Jestliže někdo přijde a začne tě pomlouvat, tak Bůh řekne, co říkáš, já nevím. Jako nic? Protože Bůh tě vidí v Kristu. Víš, ty se Bohu nelíbíš kvůli tomu, že jsi teda fakt tak brilantně, haleluja, vybičoval, haleluja, svůj charakter do téměř dokonalé podoby, že jsi úplně totálně všecko máš pod kontrolou. Bůh tě nevidí skrze tebe samotného, ale Bůh tě vidí v Kristu a proto je s tebou naprosto spokojený. Takže když ty přijdeš do Boží přítomnosti, k Božímu trůnu, tak tam, haleluja, Bůh neudělá takovou jednu věc. Nezakryje svoji tvář seznamem tvých chyb. Tak jsem šel v Bibli, že může se smělostí přijít k trůnu milosti, tak jsem tam přišel a teď a to byl seznámek. A mělo to ještě, to byly jenom složky. A pak jednu rozkliknul a tam byl další seznam a pak druhá, už tam nikdy nepůjdu. Víš, co se stane, když přijdeš do Boží přítomnosti, jsi tam srdečně přivítán a Bůh ti řekne, mám tě rád. To je paráda, že přicházíš. Chci ti říct, že jsi pro mě velmi vzácný, že tě miluju a že jsem s tebou naprosto spokojený. Haleluja. No tak to už je teda hereze tohle. A co, když jsi udělal chybu? Ježíš zemřel za všechny hříchy světa. A proč by si chodil po zemi, když znáš Boha s těma chybama, že hned vyznáš, ne? A jsi svobodný. Bůh ti to nepřipomíná. Ty si to nepřipomínáš. A ďábel, když si to připomíná, tak ty se na něj vyprdneš, protože on je lhář, on lže. Slouchej, jestli si vyznal nějaký hřích, chybu Bohu, Bůh to zapomněl, on má schopnost zapomenout. Ty ne, tak rychle jako on. On to okamžitě zapomene. A když to zapomene, tak už si to nepřipomene. Ale on je vševědoucí. No, já vím, že jestli něco neexistuje, tak on to neví, ne? Ježíš je někdo vševědoucí. A teď ti mu řekneš, ale jak jsem předevčírem jel 115, pamatuješ Bože, nebo 135 na dálnici.
Bůh ti řekne, ty jsi mi to vyznal. A tahle ta věc vůbec neexistuje. Haleluja. Ale nedej Bože, aby tě zachytili kamery. Dopravní policie. Pojedeš platit pokutu. Jezděte podle předpisů Boží děti. Tak. Haleluja. Haleluja. Haleluja, Bůh je s tebou spokojený, protože ty tam nejdeš za sebe, ty tam jdeš k němu v Kristu a jak ty prožíváš Boží dobrotu, tak ve tvém životě ubývají věci, kde ty spoléháš na svoji sílu, kde ty necháš pracovat svoje tělo. Haleluja, to je pro tebe růst, haleluja, jsi pořád podobnější a podobnější tomu člověku, který, haleluja, je dokonalej v Kristu. Haleluja. Víš, Bůh není Bůh, který by ti ukazoval ten seznam chyb. Víš proč? Protože to by se zahltil hard disk a umdlel by si. Jestli člověk, haleluja, by si měl odčinit svoje chyby, Bůh by šel do takových detailů, že ty by si normálně umdlel. Protože Bůh má úplně jiný laťky. Úplně jiný laťky. Si říkáš, tohle to ještě tak jako je celkem v pohodě. A Bůh říká, to vůbec není v pohodě, to je pakárna. Když ty si o tom člověku pomyslel špatnou myšlenku. Tak to je normálně, to je na peklo, tohle. To tak je. Ale ty jsi o něm pomyslel špatně, no tak to jdeš do pekla, jestli se spoláš na svoji sílu, jestli spoláš na obřízku. Tak, Jardo, kde jsi? Haleluja, tak, haleluja. Ne, pardon, to je síla. Myslíš, že je to. Haleluja, tak ty pomyslíš jenom špatnou myšlenku a hned to je peklo. Že zákon nebyl dán proto, aby lidi ospravedlnil, aby lidi viděli, jak jsou neschopní ho dodržet. Haleluja. Jeruši, čau, ahoj. Bůh je odpuštění, viď? A taky rád odpouštíš, viď? Haleluja, sláva Bohu. Jsem tak rád, že jsi takovej rychlej k odpuštění. Haleluja, sláva, haleluja. Člověk se vůbec absolutně nechytá se svojí spravedlností, aby on se zalíbil Bohu. Víš, Bůh má úplně jiný měřítka. Víš, ty si říkáš, no tak já jsem ukradl jenom 5 kilo, to je málo, to ještě u Boha projde. Ne, peklo, normálně peklo. Jestli selžeš v jedné věci, tak je pro tebe peklo, ty bys musel být fakt bezchybnej. Zákon nebyl dán proto, aby lidi se podle něho chovali. Víš co, zákon byl dán a bylo to několik tisíc let předtím, než přišel Ježíš a vůbec nikdy nikdo ho nedokázal dodržet, ani takový ty největší šajby. Jako byli starozákonní proroci, jako byl král David. A Ježíš si utahoval z těch zákonníků a farizeů. Oni se snažili vypadat spravedlivě a házeli na lidi různý ty požadavky a tak dále. A Ježíš jim řekl, hele, jestli se podíváš na ženu a jenom pomyslíš nečistou myšlenku o ní, peklo. A oni, a teď to spousty církví vyučuje. A vůbec nedá ten dovětek a tak tam jsou lidi. A teď oni se kontrolují a říkají si, to je absolutně pakáno, já jdu do pekla normálně. Když jsem žil bez Boha, tak jsem aspoň žil bez odsouzení, ale teď s Bohem, ale jenom pohledím na ženu a ani jsem to nechtěl nějak tělo, ale už Bůh mě už nemá rád. Víš, zákon zkrátka nebyl dán proto, aby člověka změnil, ale aby člověku ukázal, že není schopen žít bez milosti. Haleluja. A proto, že ty žiješ z milosti, tak Bůh ti tam neudělá ten seznam, když přijdeš do jeho přítomnosti. Proto ty nevomdlíš Boží přítomnosti. Kdyby to bylo bez Ježíše, tak jsme tady všichni vomdlelí. To vám garantuju. Celá planeta by byla vomdlela, kdyby Bůh ale ukázal svoje rozlišení, co se týče hříchu. On má ohromnou rozlišovací schopnost. Bůh jde po motivech. Jestli si něco, co vypadalo dobře, udělal se špatným motivem, tak je to hřích a ty jsi to minul úplně a jdeš do pekla. Některé věci vypadají chválihodně, ale jestliže někdo udělal něco jenom proto, aby se zviditelnil a vzal Bohu slávu, tak už je to hřích, i když to obecně je dobrá věc. Bůh má úplně jiný rozlišení. Víš, co já dělám? Děkuju Bohu za Ježíše. Já bych byl úplně mrtvý. Omdlelej. Já bych třeba, haleluja, třeba bych otevřel oko po tým dlobě omdlení a kdybych ho otevřela, tam by byl další bod toho seznamu, tak bych znovu omdlel. Ale Bůh ti tam nedává ten seznam.
protože všechno špatné, co se týče lidstva, bylo vloženo na Ježíše. A Boží dobrota vede lidi ke změně myšlení. Takže lidi se začnou vidět jako dostateční před Bohem. A jestliže člověk je dostatečný před Bohem, tak je spokojený s Bohem, má pokoj s Bohem a pak vypadá, jak to miminko čerstvě odstavené od mlíčka. Haleluja. A to jsi ty a já. Haleluja. Protože my jsme nasátí Boží přívětivostí, Boží dobrotou, Boží láskou a my jsme dostateční v něm. A to je místo, ve kterém ty se nezahazuješ s nějakými plány, které by se týkaly jenom tebe, které by tě chtěly zviditelnit, které by byly špatné. Ty zkrátka víš, že jsi ten mraveneček a že ten slon je Bůh a že tvůj život je vyřešen ne tvojí šikovností a schopností a tvojí milostí, Boží milostí. Naše životy jsou vyřešeny Boží milostí. A to, že ty máš pokoj s Bohem, to ti dává smělost odmítat všechny věci, které ti nepatří. Haleluja. Někdy může přijít do hlavy myšlenka, že jsi všechno zkazil. Zvláště to přichází v momentě, kdy jsi všechno zkazil. A víš, co je síla, že jdeš do Boží přítomnosti a Bůh ti řekne čau, nazdar, čau, Káťo. Se přesouvám trošku doprava. A teď ty Káťo tam přichází a ona skrát tam přichází a skáče tam radostí a je, to je jenom příklad. A teď, víš, i kdyby všecko ona zkazila, tak ona přijde k Bohu a Bůh jí řekne vítám tě. A chci ti říct, že tvůj život je postaven na tom, že Ježíš nic neskazil. Vejdi v radost mou a zapomeň na sebe. A víš, co se stane? Najednou ty budeš úplně svobodný od toho, že jsi všecko zkazil. Protože ty najednou uvidíš, jak to, že ty jsi všecko zkazil, nemá vůbec žádnou hodnotu. A jak to, že Ježíš nic neskazil, má nekonečně velkou hodnotu pro tvůj život, protože Bůh ti dal nekonečný život v nebi a ty to můžeš zakoušet už i na zemi, protože Ježíš řekl, modlete se takto, aby Boží vůle, jako je v nebi, byla i na zemi. A jak často říkám, nebe není místo, kde na prvním místě všichni obdivují památky. Zde je dům Elišky Radové, vybudovaný samotným Ježíšem, zde bydlí a bude bydlet a nikdy nepřestane bydlet tato Boží žena. Taková exkurze, tam my koukáme, to je Elišky, a máme zlatý cihly tam, a taková zlatý gauč, ale měkej, pěkný, baráda. Víš, nebe to není místo, kde si lidi prohlížejí památky, pak tam je socha Luďka a Luděk tam kouká, nádherná socha a pláče. A je jediný, protože v nebi není žádná slza. Haleluja. Ne, v nebi tam je úplně to nejdůležitější, že tam je Boží přítomnost. Tam je Bůh sám Otec. Haleluja, ty, haleluja, vůbec nejsi formovaný tím, co se děje okolo tebe. Jestli žiješ v hezkým prostředí nebo ve vošklým prostředí, jestli máš doma sochy nebo nemáš doma sochy, ale ty žiješ skvělý život, protože žiješ Boží přítomnosti. Žiješ s Bohem. Pro Boha. Haleluja. Někdy lidi říkají, změň prostředí, ve kterém žiješ a ono tě to změní. Poslouchej, změň svoje myšlení o Bohu a o sobě a to tě změní. A pak samozřejmě změníš i to prostředí. Ale ten základ, to všechno, na čem záleží, je, že ty měníš své vidění věcí, vidění Boha, vidění sebe, vidění ďábla, haleluja. To je to důležité. To je to, co z tebe činí měnitelé světa, který se nespokojí s tím, že okolnosti jsou špatné, ale udeří do toho Božím slovem ve jménu Ježíše Krista a ono se to změní. Haleluja. A
To, že tě Boží dobrota vede ku pokání, tak tě Boží dobrota vede ku změně myšlení. A jestliže ty správně myslíš o Bohu, o sobě a o ďáblu, tak tě vůbec nic nemůže porazit, zastavit, omezit, vybočit. Zkrátka nic. A dvě věci si dneska pamatuj. A už končíme. Díky Bohu, ne? Krátký to bylo dneska. Buď naprosto spokojený s Bohem, protože Bůh je naprosto spokojený s tebou. V Kristu Ježíš je to milost. Není to tvoje schopnost, není to tvoje dokonalost, je to Ježíšova dokonalost na kříži. A Bůh ti znova a znova zopakuje, panáčku, jsi si všechno zkazil, ale můj syn Ježíš Kristus neskazil vůbec nic a proto tě vítám a vítej mé přítomnosti a jdem se radovat a do toho a davaj, začni se smát. Haleluja, protože není důvod, proč bys byl smutný, tvoje jméno je zapsáno v knize v nebesích. Sláva Bohu. Haleluja. To je síla, to je Bůh. Takže jsme spokojení s Bohem. Máš mu co vytknout? Přihlašte se. A Bůh je spokojený s tebou a to už ti nemůžu zprostředkovat, to už si musí zažít sám. Protože Bůh má pro tebe osobní zkušenosti s tím, jak je s tebou spokojený. Haleluja. Pokoj.